pozvání na historicky první multioborovou konferenci, která se zaměřila na fyziologický porod, přijalo více než 460 nejen zdravotníků, od nás i ze zahraničí. Od vašich kolegů, které jsem oslovil, byla okamžitá, rychlá, nadšená, musím říct, a všichni ochotně souhlasili. V průběhu 3 dnů zaznělo více než 30 přednášek a byla otevřena 3 diskuzní fóra. Bez pochyby potřebujeme posílit kompetence porodních asistentek a dostat ty porodní asistenty tam, kam patří. Žena je propuštěná z porodnice a jde za svým gynekologem až 6 týdnů, tak se vlastně o ně nikdo nestará. To je opravdu ostuda českého porodnictví, že to takhle musím říct. Tak chceme ty věci změnit. Vláda si tomu zavázala ve svém programovém prohlášení, kdy jasně řekla, že podnikne kroky, které povedou ke zvýšení možnosti porodních asistentek se kontinuálně starat o jednu rodičku, a to i po dobu 6 nedělí. Spoluorganizátorkou konference byla gynekologická fyzioterapeutka Marika Bajerová, která je nedílnou součástí týmu gynekologicko-porodnické kliniky Fakultní nemocnice Ostrava. Velká klinická pracoviště se po našem vzoru snaží zařadit si fyzioterapeuta přímo na kliniku, případně větší počet fyzioterapeutů vyškolit si je tak, aby byli schopni poskytovat tu výše uvedenou péči. Ukazuje se ze stran zpětných vazeb lékařů různých zaměření v gynekologii, že je to služba pro ně velmi potřebná. Konferenci provázela pohodová a uvolněná atmosféra, což potvrdil i s humorem sobě vlastním i vedoucí lékař porodních sálů Fakultní nemocnice Ostrava Richard Špaček. Nebojte se, stojíme tady sice jako vyhlášené duo Eva a Vašek, ale nebudeme zbývat, budeme opravdu přednášet. A cílem té naší přednášky je vlastně ukázat, jakým způsobem se dá v praxi využít znalosti vás, fyzioterapeutů, na porodním sále. Na Slovensku je ta starostlivost skoro taká, že každý robí všetko, takže nemáme úplně ľudí, ktorí by boli vyslovene špecializovaní na porody, na patologické tehotnosti a tak. Takže si myslím, že toto posúva aj to české porodnictvo proti slovenskému ďalej. Konference podle hlavního organizátora docenta Šimetky potvrdila, že slušná a respektující diskuze mezi všemi v porodnictví zainteresovanými stranami je možná a velmi přínosná.